TapTap vás zve na pirátský večírek. Již 10. pátě na kolečkách bude 2. května od 8. Arše. Kormidluje Láďa Angelovič, Zajaci na palubě. Toňa Graves, Tomáš Hanák, Ondřej Hejmak, Single X, Robert Nebřenský, Jan Haubert, Miloš Vacík a španělská kapela Million Dollar Mercedes Band. Křest hymny proti konci světa. Více na www.partynakolečkach.cz.